máte ty vašičku. A podle toho sklidili. No vidíš to. A vydrželi možná buky jak dlouho toho, něco bychom přiložili, něco vyložili. Tu, jeden tu. Tam, a už jsme tady. A už jsme tam. No. Tam, jsme tady. Jo, teď zabralo, ty tu zatlačil, nesáhli. Podívej, tam budu. A babička, a já teď nepřemůžu, máme tady sobej, a smátně, zeči, smátí. Pojď sem, smátí se. A tak, mám ti pomoct.